Musí do vody. Už to jede, už to jede. Dobré, teďko jede, už taky no. Teďko vy. No, teď já jsem měla co doba sát. A kde se přibližuje? Tady. Já jsem si všiml, že jste se dvakrát otočili. Kontra. A jedem. A raz. A dva. A tři. Ale most to neteče, vej. 4. A to nějak teklo. Na to, že kačeny nechodí po slejch. Jo, jako jo. Ale místama je málo vody. Ale místama taky. No hele, tam co jsme se motali, tak tam bylo pocať. Jak jsme jeli, jak to tam hezky. Pocať tam bylo. Tam kousek, co jsme se motali. A tady? Ne, to musíš zabrat techniky. To je taky, já teď měřím Ale ty hloubku. voko. Já zase otočím dokola, nebo Já měřím co? hloubku. Ale Vidíte se tam? Tady je. my se tam nevidíme. Já vás taky nevidím. Dobře. Myšák zabírá? Já bych to radši pustil, Tomi. Páč, tam je nějaký klacek v cestě. Já jsem vám zase zatočila, všimli jste si? Třetí kolečko. Tak co mám dělat, mě to jinak nejde, ty vole. A ještě Dana? Dano? Udělej na mě smile? Hlavně se vyhni tomu klacku. No mi dáme další kolečko zaber, ty vole. Jo, jedu. Zatočíme dokola, pusta! Teď už ne, teď už